Ahoj, zdravím všechny, kteří nás sledují na mobilne.cz, ať už na našich stránkách nebo na YouTube. V dnešním videopohledu si představíme nový tablet od společnosti Apple, a tím bude konkrétně samozřejmě nový iPad. Proč říkám nový iPad? Možná jste už samozřejmě postřihli na té úvodní tiskové konferenci, kdy tato společnost nový tablet představovala, že v podstatě ustoupila od takového toho známého číslování iPad 1, 2, 3, trojka se čekala, nakonec to tedy není iPad 3, ale prostě nový další iPad a pravděpodobně se dá tedy očekávat, že Apple nastoupí i u dalších produktů na takové podobné označení, kdy v podstatě už nějak neřeší ty verze a tak to v podstatě dělá už dlouho u svých iPodů, tedy MP3 přehrávačů nebo je například notebooku a dalších produktů. Takže se dá pravděpodobně očekávat, že až zase Apple představí další iPad, pravděpodobně to bude zase prostě iPad a my ho tedy tak pracovně a do katalogu budeme pojmenovávat pravděpodobně iPad 2012, takže tento nový kousek si dnes představíme. Už na úvod tedy prozradím, že se v podstatě bude jednat pouze o evoluci oproti tedy staršímu iPadu 2. Já vám ho rovnou tady možná můžu ukázat. Vidíte, že ty oba tablety vypadají v podstatě úplně totožně. Na první pohled v podstatě nejsou od sebe nějak rozeznatelné, takže v tomto videu se zaměříme hlavně na to, co tedy nový iPad přináší oproti té dvojce navíc a samozřejmě i na takovou tu obecnou prohlídku, abyste získali představu, co s takovýmto pěkným tabletem budete moci dělat. Takže tolik úvod dnešního videopohledu Apple iPad nebo nový Apple iPad a pojďme se nejdřív podívat. Odběrme se zase to příslušenství v krabici, které už prozradím, že není nějak zvlášť podrobné. Krabice je v podstatě jen tak pro zajímavost, také v podstatě úplně totožná. Jediný způsob, jak to můžete poznat, že si kupujete nový iPad od toho starého, je, že tady na tom screenshotu na displeji je pár ikonek navíc. Případně, když tu krabici otočíte, tak tady někde malinký, v tom malinkém písmu bude, najdete rok výroby 2012, jinak v podstatě to vůbec nějak jinak nepoznáte. Pojďme se ale už vrátit k tomu příslušenství a tady vidíte taková to klasická skládatelná nabíječka, samozřejmě, že připravená pro naše středoevropské zásuvky. No a nesmí chybět samozřejmě do této nabíječky ani USB kabel. Vidíte, že stále se zde tedy koná tento plochý proprietární konektor, který Apple používá u svých i zařízení a samozřejmě ten jednak připojíte do této nabíječky, případně ho samozřejmě použijete pro spojení s počítačem a to, jak si můžete všimnout, je úplně všechno. Tady už potom máme zabalenou stručnou příručku. Jak už jsem tady avizoval, ty základní parametry nového iPadu se v podstatě nějak nezměnily, stále zde máme tedy 9,7 palcový displej, který ale ovšem zaznamenal docela výrazné navýšení svého rozlišení, to je v podstatě asi takové nejvýraznější zlepšení a také nejdiskutovanější nová feature tohoto tabletu, a to je tedy rozlišení 2048 na 1536 bodů, což je opravdu pěkné rozlišení a v tabletech ještě takovou tu jemnost, konkrétně by to mělo být tedy 264 pixelů na jeden palec. Opravdu takovou jemnost ještě mnoho tabletů dneska nenabízí, takže za to určitě Apple zaslouží pochvalu a jak si později ukážeme, srovnáme si to s tím starým iPadem, opravdu je to docela poznat hlavně na některých prvcích. Jinak samozřejmě technologie displeje stejná jako u předchozí iPadu, tedy IPS nebo IPS, chcete-li česky. A jak už jsem tady říkal, uhlopříčka je stejná, jinak i ten vzhled je opravdu stejný, stále jedno tlačítko, černý rámeček, kulaté rohy, přední kamerka, to je v podstatě úplně stejné, úplně totožné, je potom i zbytek vzhledu tabletu, takže jedna strana úplně čistá, nahoře potom 3,5 mm jack pro sluchátka, vypínací tlačítko, tady zamykací tlačítko, buď ho tady můžete nastavit pro stišování zvuku, případně pro zrušení otáčení toho displeje a samozřejmě regulace hlasitosti. No a ve spodu už ten zmiňovaný plochý konektor právě pro nabíjení spojení s počítačem. A když se podíváme i na záda, tak si všimneme samozřejmě logo Apple a tady malinké kamerky, která rovněž doznala malého zlepšení. Konkrétně má teďka rozlišení 5 megapixelů, což je oproti necelému megapixelu u staršího iPadu docela výrazné zlepšení. Dá se teďka říct, že už se dá v podstatě i tímto tabletem velkým v nouzi nějaké ty momentky pořídit, takže 5 megapixelové fotografie, autofokus a případně i můžete natáčet tedy Full HD videa, pokud budete mít zájem točit takovýmto velkým zařízením. Když bychom se mohli podívat, to samozřejmě teďka nemůžeme, dovnitř toho samotného přístroje, tak bychom tam našli stále dvojjádrový procesor, taktovaný na 1 GHz. Je to tedy mírně inovovaný chipset, který už Apple nasazoval v předchozím iPadu, nazývá ho A5X. V předchozím iPadu byla A5.
a tedy ten by měl být mírně výkonnější a kde se tedy opravdu Apple údajně zapracoval hodně na výkonu je grafický akcelerátor, který má údajně 4 jádra, každopádně to není až tak podstatné. Podstatné je tedy to, že by měl opravdu zvládat mnohem větší výkon a hlavně tedy to, který bude potřeba vzhledem k tomu, že opravdu tady máme displej už s mnohem vyšším rozlišením, jak si tady později ukážeme, opravdu s tím nemá žádný problém. Jinak k dispozici máte také 1 GB paměti RAM a samozřejmostí už jsou potom běžné paměťové konfigurace interní paměti 16, 32 nebo 64 GB, tak jako už jsme byli zvyklí tedy u iPadu 2. Co je novinka, co se týče také těch prodejních variant, protože jak víte, samozřejmě Apple se prodává, nebo Apple iPad se prodává v podstatě v šesti různých prodejních variantách, pokud počítám správně, a právě tam kombinujete tyto tři paměťové varianty a ještě je to zkombinováno právě s tím, zda chcete tablet tedy pouze s Wi-Fi, anebo i s mobilním modulem. Co je tedy novinka nového iPadu, je, že nemá pouze 3G modul a rovnou 4G tedy pro LTE sítě. U nás bohužel to zatím není tady moc využitelné, ale pro zbytek světa se to může být docela zajímavá alternativa právě pro velice rychlé připojení, kdekoliv se nacházíte zrovna. Ještě jsem se v podstatě nezmiňoval nebo nezastavoval u těch rozměrů, ty, jak už jsem tady říkal, jsou totožné. Pouze tablet trošičku přibral takto v pase, má o pár desetinek milimetrů navíc, konkrétně teďka měří 9,4 mm a nějak v podstatě na první pohled to není poznat. Já se tady vemu do ruky zase ten starší iPad a vidíte, že když si to nějak chytře vezmu do ruky, tak v podstatě to asi vůbec takto z dálky na tom videu nepoznáte. Takže ten nárůst tloušťky je opravdu minimální. Malý nárůst jsme zaznamenali také ve váze, konkrétně asi o 60 gramů, teďka konkrétně ten tablet váží 662 gramů a za to vděčí hlavně tedy mnohem větší integrované baterie. Ta by měla mít kapacitu až 11 560 mAh, což by tabletu opravdu mělo zajistit zase docela dobrou výdrž. Co se týče tabulkových údajů, tak v podstatě Apple udává stejnou pohotovostní výdrž jako tedy starší iPad, takže se dá předpokládat, že ten nový výkonnější hardware, který v tom zařízení najdeme, opravdu byl ekvivalentně vyvážen novou, mnohem větší baterií, takže my to samozřejmě se budeme snažit ještě otestovat, zkusíme to porovnat i s tím iPadem 2. V tuto chvíli tedy vám nemůžu říct, jak to přesně vydrží. Možná tady se zmíním o takové zajímavosti, o které se proslýchá, tak ji musíme otestovat, ještě to nejsem schopný 100% potvrdit z našeho testování. Údajně by tedy měl mít nový iPad díky opravdu obrovské kapacitě baterie docela problém s tím, že se nabíjí opravdu hodně, hodně dlouho a v některých případech dokonce se ani nestíhá nabíjet, pokud na něm máte zrovna spuštěnou nějakou hodně náročnou aplikaci. Tolik tedy takový detail, možná už když jsme tady u těch výtek, tak se zastavím také u toho známého přehřívání. Opravdu je to poznat. Teďka mám jenom ten tablet v podstatě zapnutý displej, nic na něm nedělám. Opravdu je to poznat, že hlavně tady v tomto rohu, v podstatě levní dolní roh, je to docela cítit rukou, že je ten tablet trošičku více zahřátý, tak to na těch zádech. Ovšem ale si nemyslím, že by to byl nějaký výrazný problém. Rozhodně se nemusíte bát, že by se ten tablet nějak poškodil nebo by vás to výrazně pálo do rukou. Samozřejmě druhá věc může být, pokud to opravdu v letních parnech budeme používat na slunci, pak ten přístroj může mít teoretický problém s přehříváním, ale opravdu říkám, v těch běžných podmínkách se nejedná o nic zásadního. Sice to ucítíte, ale opravdu žádné drama bych z toho nedělal. Takže to je tedy takový základní rychlý pohled nebo prohlídka té konstrukce tabletu. Nyní se ještě podíváme na detail toho displeje a hned navážeme na prohlídku operačního systému. A nyní už se díváme v podstatě takový na co největší detail, který tato kamera dokáže ještě zaostřit. A můžete si všimnout, že vlevo mám tady nový iPad a vpravo ten starší a myslím si, že i takto by to celkem mělo jít vidět, že opravdu ten raster je hlavně na tom písmu, když se podíváte na ten popisek pod tou ikonkou, tak je to na první pohled poznat a prostě bezkonkurenčně ten nový iPad má mnohem, mnohem lépe vyhlazené písmo a i na těch ikonkách potom z hodně velké blízkosti poznáte, že jsou přece jenom pěkněji vykreslené, takže toto rozhodně nový iPad přináší docela výrazné zlepšení. Samozřejmě se nedá říct, že by na tom starém iPadu to byl nějaký výrazný problém, ale když si trošičku navyknete na ten displej nového iPadu a pak vezmete do ruky ten starý, tak opravdu docela se občas divíte, hlavně když tedy čtete nějaký další text, tak opravdu je to docela výrazný rozdíl. Takže to jen tak pro ilustraci, jaký je rozdíl na pohled opravdu na jemnost těch obou displejů.
A nyní už se můžeme podívat na samotný celý operační systém, na celý displej, kterým je samozřejmě iOS, konkrétně ve verzi 5.1. Vy tady vidíte, tak to vypadá ta úplně pohotovostní zamknutá obrazovka. Vidíte, že tady tedy jedna z novinek právě té pětkové verze, kterou jsme si tedy například ukazovali už u iPhoneu, ale proč se tady neukázat, je tato nový systém notifikací. Vidíte, že tady mám nepřečtené maily a hned to vidím tady na té zamykací obrazovce. A tak to velice buď samozřejmě můžu takto displej odemknout, to normálně dostat do prostředí, nebo přímo takto, když použiju přetáhnutí té ikonky mailu, tak rovnou se může dostat na jeho přečtení. Takže taková malá vychytávka je na ukázku, tak to vidíte, že už samozřejmě vypadá klasicky normální prostředí toho iOSu, tak jako známe z iPhoneu a samozřejmě i ze starších iPadů. Novinka je také tady v té pětce, která už je tady s námi samozřejmě nějakou dobu, tato nová vysouvací stavová lišta, kde se nám právě opět zase shrnují nebo shromažďují právě ta různá upozornění, takže tady mám opět maily i nějaké upozornění z kalendáře a tak dál. Toto všechno si ostatně můžete v nastavení velice podrobně nastavit tady v těch oznámeních, jak se má jaká aplikace chovat, kde má jaké upozornění zobrazovat a tak dál. Takže v toto je určitě rozhodně pěkně zpracováno. Jinak samozřejmě, pokud neznáte vůbec žádné jablečné zařízení, tak si uděláme takovou tu rychlou prohlídku. Vidíte, že tady máme opravdu v výchozím stavu pouze tady ikonky. Apple nabízí žádné možnosti přizpůsobení pomocí widgetu a tak dále, takže tady na výchozí obrazovce máme ty aplikace, které už máme na tabletu od začátku, tady na ty další se nám potom budou v výchozím stavu skládat ty, které jsme si stáhli. Vidíte, že potom vždy máme ve spodku tady ty čtyři stále ikonky, tedy to budou takové ty úplně nejpoužívanější aplikace. Když se potom posuneme úplně doleva, tak tady máme potom rychlé vyhledávání, vyhledáváme v aplikacích, v událostech, v kalendáři a případně můžeme vyhledávat i na internetu. Také se zastavíme u toho tlačítka, pokud neznáte vůbec, to samozřejmě vždycky slouží pro přechod na tu úvodní obrazovku při dvojitém stisku, potom tady máte takovou to rychlou nabídku naposledy nebo je těch spuštěných aplikací, takže se mezi nimi rychle můžete přepínat takto. A jak se si mohli všimnout, pokud se posunu úplně doleva, tady máme v podstatě takový jediný widget, když jsem říkal, že ty iOS nenabízí, tak tady máte aspoň takové základní vládání, vidíte přehrávače hudby, případně můžeme zamknout otáčení displeje, anebo se dostat dovnou do přehrávače hudby. Takže se pojďme možná v rychlosti podívat na ty základní aplikace, které zde najdeme. Máme tady samozřejmě klienta na zprávy, konkrétně tady na iMessage. My teďka máme iPad konkrétně bez toho mobilního modulu neboli bez 4G, ale stejně ani ten model s 4G modulem by vám nenabídl například posílání SMS, takže se vždy musíte spolehnout na tuto aplikaci iMessage, díky které, jak vidíte, můžete komunikovat případně s dalšími uživateli, které používají iPhone, iPad nebo iPod a další nějaké zařízení od Apple. Nechybí samozřejmě základní aplikace na kalendář, která je celkem pěkně propracovaná. Vidíte, že takto v výchozím stavu tady máme pohled na měsíc, můžeme si to samozřejmě tady přepínat na i další libovolné pohledy. Všechno si to samozřejmě můžete online synchronizovat, ať už z účty Apple, a případně samozřejmě i Google přes Exchange a tak dále, takže tam rozhodně na tom není žádný velký problém. Vidíte, je to celkem dobře propracované, můžu se tady přihlásit. Zkusíme si zobrazit takto podrobnosti té události. Vidíte, tak to potom vypadá, když tady mám potom třeba od Martina pozvánku, tak tady si rychle můžu zobrazit jeho kontaktní údaje a tak dál. Takže to je celkem pěkně zpracované, tak jak jsme přeci jenom zvyklí. Nechybí základní aplikace i na poznámky a připomínky. Podíváme se i na mapě, které stále tady dodává Google, takže v podstatě se jedná o Google Maps, tak to v pěkné, rychlé aplikaci vidíte, že se to všechno samozřejmě načítá z internetu. Takže nemůžete počítat s nějakou offline aplikací, ale vidíte, že to je všechno pěkně rychlé a je tady i základní tady možnost hledání cest. Dále potom nechybí klient YouTube, kde si samozřejmě, jak předpokládáte, můžete přehrávat videa. To všechno funguje bez problémů. Potom tady máme samozřejmě i možnost přehrávat videa, která si přes iTunes nahráme do tabletu samotného. Tady v tuto chvíli také připomínám, že samozřejmě veškerou hudbu, video
a případně další multimediální soubory do tabletu dostanete tedy pouze přes iTunes, nepočítejte s tím, že byste ho připojili k jakémukoliv počítači a přes Mastery si tam nahráli novou písničku a samozřejmě případně můžete si tam i další hudbu stáhnout právě z populárního obchodu iTunes, kde si právě můžete nakupovat hudbu, videa, aplikace a tak dál. Nechybí tady ani základní správce kontaktů, takže si můžete mít přehled o vlastních kontaktech, ale jak už jsem tady říkal, ani když ty koupíte tu variantu se 4G modulem, tak nemůžete čekat nějaké podrobnější nebo pokročilejší funkce, že by si například z toho tabletu zavolali a tak podobně. App Store potom slouží samozřejmě pro vyhledávání, stahování a kupování dalších aplikací. Takže tady odsud si můžete právě rozšířit aplikační výbavu toho samotného tabletu. Potom další aplikace jako FaceTime pro videočet, fotoaparát, samozřejmě si můžeme ukázat. Ten ačkoliv tady doznal trošičku kvalitativních změn, jak už jsem říkal, má rozlišení 5 megapixelů, tak jak vidíte stále tady není nějak zvlášť propracovaný. Na druhou stranu opravdu, jak už jsem zmiňoval, tablet asi není úplně to ideální zařízení, se kterým byste chtěli často fotit, takže si myslím, že na to nouzové pořízení snímku tato aplikace bude úplně postačovat. Také zajímavost tedy, že konečně máte možnost natáčet video i ve Full HD, vidíte, že tady potom už nejsou možnosti nastavení vůbec žádné. Nechybí také aplikace Photobooth, která je v podstatě jenom takhle ke hraní, vidíte, máte tady různé efekty a v podstatě k ničemu jinému to neslouží, můžete si z toho pořídit samozřejmě fotografii, takže jenom taková sranda přímo od Apple připravená a už jsme chvíli byli i v tom nastavení, kde právě máte integrováno takto jednoduše nastavení veškerých aplikací a veškerých funkcí toho tabletu v jednom místě. A ještě samozřejmě se nesmíme zapomenout tady na ty nejdůležitější aplikace, tedy internetový prohlížeč, asi aplikace, kterou budete na tabletu používat nejčastěji. My se zkusíme podívat například na mobilnet.cz, budu to muset napsat. A samozřejmě, jak očekáváte, tak co se týče prohlížení internetu, tady rozhodně žádné chyby velké hledat nemůžeme. Samozřejmostí potom u Apple produktů absence flashe, takže u nás sice neuvidíte reklamy, ale například pokud používáte i některé internetové stránky, které například se spolehají na přehrávání videa přes flash, tak budete mít bohužel smůlu, ale myslím si, že v dnešní době už to není zase tak výrazný problém, takže si myslím, že ten prohlížeč bude celkem bez problémů použitelný. Vidíte, že rychlost mu neschází, i když tady máme opravdu displej s hodně vysokým rozlišením, takže se na ně vejde opravdu hodně dat. Vidíte, že takto máme tam vidět celý mobilnet a jde to krásně přečíst i takto bez přibližování a samozřejmě vám nic nebrání k tomu si to přiblížit libovolně, jak budete potřebovat. Samozřejmostí potom práce samozřejmě s více záložkami a tak podobně, takže to by vás asi nepřekvapilo. Tady máme nějaké právě oblíbené a tak dále, takže prohlížeč myslím, že je velice dobře zpracovaný. Nechybí samozřejmě ani mailový klient, který, tak vidíte, už jsme se tam v podstatě chvíli dívali, nechybí mu tedy jako ostatním aplikacím tento prakticky dvousloupcový layout. Můžeme se podívat, že samozřejmě můžeme používat i více schránek. Když se podíváme potom do nastavení, tak se podíváme, že jednak můžeme tady používat, tady to máme, jak vidíte, iCloud, přímo účet od Apple, případně samozřejmě Microsoft, Gmail a tady vidíte další seznam, takže opravdu připravený počet služeb, které můžete používat, je opravdu široký. Galerie obrázku, potom klasická, zde si opravdu prohlížíte nafocené fotky, to asi není nic překvapivého a hudební přehrávač potom normální nabízí právě přehrávání hudby, kterou si případně synchronizuje z iTunes do svého tabletu. Tady potom vidíte aplikace, které jsem si stáhl navíc, pokud je chcete různě upravovat, například přeházet, stačí jak to podržet. Například, když si chci hodit Twitter na tu spodní lištu, tak ho tam můžu přidat. A pokud chci nějakou aplikaci odinstalovat, stačí tady kliknout na ten křížek, dám smazat a aplikace se mi automaticky odinstaluje. Tolik myslím tady stačí, je taková úplně rychlá základní prohlídka toho operačního systému, v podstatě slouží k tomu, pokud tady neznáte například starší iPad, abyste získali přehled o tom, jak v podstatě tento systém na tabletu od Apple funguje. Vidíte, že pokud znáte tedy aspoň iPhone, tak to je v podstatě téměř totožné. Možná u čeho se ještě zastavím a co si ukážeme, je tedy právě podpora aplikací pro iPhone. Vidíte, že tedy stále je zde takový trošičku problém, že pokud nemáte aplikaci přímo pro optimalizovanou pro iPad, tak se zobrazuje pouze v takovém malinkatém náhledu. Vidíte, že
o takové aplikace stále není nouze, jako vidíte i například Skype, najdeme jich samozřejmě mnohem víc, ale na druhou stranu se musím pochválit, protože asi se dá říci, že v podstatě na iPad je asi největší míra právě aplikací přizpůsobených už přímo pro displej velkého tabletu oproti třeba tady Androidu například, ale tady na Androidu, i když nemáte aplikaci přizpůsobenou přímo pro velký displej tabletu, tak stále ta aplikace se dokáže celkem inteligentně roztáhnout na celý displej a nemáte takový to hrozný malinký náhled, který si sice můžete takto zvětšit, ale je to pouze natáhnutí té aplikace a dojde tam tedy k ztrátě kvality. Tady tedy aspoň zaslouží Apple přece jenom malou pochvalu, právě díky mnohem větší hustotě těch pixelů, díky větší jemnosti toho displeje, nyní právě tyto zvětšené aplikace vypadají přece jenom trošičku pěkněji. Já tady si vezmu schválně pro ukázku ten starší tablet. iPad 2 tady jsem si vlevo přidal a otevřeme si třeba zrovna právě tu Google Plus aplikaci a můžete si všimnout, že opravdu ten rozdíl je opravdu velký, co se týče právě jemnosti toho právě zvětšeného obsahu. Vidíte tady vlevo, to písmo je hodně kostrbaté tím, že se to prostě natáhlo a na tom iPadu v podstatě to funguje technicky úplně stejně, jenom díky tomu, že ten displej má opravdu větší jemnost, tak to nevypadá tak škaredě jako na tom starém iPadu. Takže jenom taková drobnost na ukázku, že tedy pokud budete muset používat nějaké ty aplikace neoptimalizované přímo pro iPad, tak přece jenom na tom novém iPadu vypadají trošičku líp, než jste byli zvyklí dřív na těch starších iPadech. Jinak co se týče plynulosti, mohli jste si všimnout, že tady absolutně žádné problémy nejsou, je to v podstatě úplně totožně plynulé jako ten starší iPad, takže tady se v podstatě vyšší rozlišení toho displeje nějak negativně neprojevilo, za to rozhodně Apple tady chválíme. Jak bychom si to tady shrnuli? Dle mého názoru je nový iPad spíše takovou mírnější evolucí, nepřináší žádné výrazné inovace, kvůli kterým byste řekli wow, tento tablet musí mít, když vlastním iPad 2. Samozřejmě je pravda, že ty všechny inovace, které ten tablet přináší, jako jemnější displej, rychlejší procesor a grafická karta, také lepší fotoaparát, jsou příjemné, rozhodně dávají smysl. Na druhou stranu si nemyslím, že by tady oproti tomu starému iPadu 2 přinášely opravdu nějaké výraznou změnu hry. V podstatě ten způsob, jak ten tablet můžete používat, jaké služby v něm můžete používat, to je myslím, že o to jde hlavně, tedy o ty služby software, tak to je úplně totožné. Oba ty tablety jsou v podstatě pro to běžné používání úplně stejně rychlé a když se tady nedíváte na ten displej toho starého iPadu z velké blízky, tak stejně vás nějak to nižší rozlišení výrazně vadit nebude. Takže v tomto tedy se nedá úplně jednoznačně doporučit, pokud vlastní ta iPad 2, musíte si koupit jeho nástupce, protože opravdu jedná se o mírnou inovaci. Na druhou stranu, pokud uvažujete o změně platformy, například chcete přejít z Androidu nebo si chcete pořídit úplně svůj první tablet, pak vám si myslím můžu nový iPad doporučit, protože vzhledem ke všemu tomu, co nabízí, si myslím, že třeba například ta úplně nejnižší cena kolem 12 000 za 16 GB variantu z Wi-Fi si myslím, že je celkem odpovídající. Samozřejmě by mohla být nižší, ale vzhledem k tomu, co tedy nabízí v současnosti konkurence, si myslím, že se jedná o dobrou cenu. Na druhou stranu, když budete chtít opravdu ultimátní výbavu, půjdete až tedy k té 64 GB variantě se 4G modulem, tak si připravte až 20 000, což je opravdu už zase docela dost. Takže to výsledné zhodnocení samozřejmě bude na vás. Já tedy můžu za sebe nový iPad doporučit, na druhou stranu se ale nedá říct, že by to byla nějaká výrazná inovace, jak už jsem tedy říkal, jedná se spíše o malé krůčky, které takové opravdu logické postupné vylepšení. Takže tolik myslím, že pohled na nový Apple iPad pro rok 2012. Já doufám, že se vám dnešní video pohled na mobilne.cz zdal přínosný a uvidíme se tedy i u dalšího právě na našich stránkách mobilne.cz, případně konkrétně na našem YouTube kanálu.